Podívejte, to asi není moc dobrý, ne? Ne, ten kapesníček se tam přilepil. Tužka lidi, mé jméno je Anioli a já vás vítám u mého dalšího videa. V dnešním videu budu zkoumat a prostě nějak zkoušet slizy od fanouška. Ano, slyšíte správně, od fanouška. Tenhle ten fanoušek jménem Tadeáš se mi ozval, jestli bych nechtěla, aby mi poslal nějaký jeho slizy a že bych je vyzkoušela ve videu. Tak říkám, proč sakra ne, je to dobrý nápad, díky moc a těším se na to. A prostě nějak jsme to ještě probírali, jo, ale to není moc už zajímavý. Asi máte v hlavě jednu otázku a už to píšete do komentářů, jestli mi můžete taky poslat váš sliz. Už jsem chtěla říct za slime. Pokud mi budete chtít nějaký poslat, tak mi pište na e-mail anioli.slizy@seznam.cz. Založila jsem si ho vyloženě jenom na tyhle slizy, takže mi tam nepište jiný otázky a prostě a jednoduše mi napište, že mi chcete poslat sliz a potom to vyřešíme dál. Jinak ještě jedna věc, můžete mě sledovat na Instagramu anioli3. Díky moc. Poslal mi takovýhle velký balík a říkal, že mi jich tam dal víc, abych prostě je všechny vyzkoušela. Každopádně tady, až se tady tomhle celkem vyzná a prostě má nějaký svůj profil na Instagramu, kam ty slizy dává a prostě je i prodává a tady tohle. Jmenuje se tam Czech Slimes, tady to můžete vidět, je to ZZ, jako Slimes ZZ. Moc ti děkuju Tadeáši a za to zasloužíš takovouhle reklamu, protože fakt díky moc. Každopádně ještě mi napsal, že kdyby byly ty slizy tuší, tak je to tou zimou, jo? Takže OK, to si vystavím. Jo, otevřeme to. Pokud tady dáte teda 6000 lajků, tak natočím další takovýhle video s vašima slizama a budeme všichni spokojení, že ano? Nejdřív říkala, jak si přečtu ten dopis, jo? To je jak normálně pošta od vás a tu už netočím, jinak hodně mi z vás píše prostě, jestli jim dám adresu a takovýhle, ještě to nějak dořeším, něco musím vymyslet, protože ještě nějakou poštu tady mám, chtěla bych to taky otevřít, každopádně to jsem jenom takhle najela na to, že hodně z vás mi píše, takže zatím adresu teď nějak nedávám, teď jsem to pozastavila, už dlouho je to pozastavený, někdy snad ještě udělám nějak potom video nebo takhle, kde to vysvětlím. Teď jdeme na tady tohle. Ahoj Ani, sleduju tě už dlouho a jsem rád, že ti mohu poslat balíček a mohu být ve tvém videu. Byl bych rád, kdyby si řekla, jak se jmenuje na Instagramu. Czech Slimes. To už jsem řekla. Kdyby byl slis tuhý a trhal se, je to kvůli tomu, že je venku zima. To už jsem řekla. Fanta. Já si to nechci normálně číst. Já si to budu číst až při tom, když to budu vyndávat. A to jsou nějaký názvy, který ani neznám, to jo. Borax 50 ml, jedna lžíce na 270 ml horké vody, aktivátor. To mi říkal, to mi psal, jestli chci poslat i nějaký aktivátor na ty slizy, kdybych nějaký ještě dělala. Chtěla bych to zkusit, protože jste mi psali, jak to mám dělat a tady tohle všechno, takže mi nějaký k tomu dal aktivátor nebo co. A ještě, že mi dal nějaký sladkosti a squishy křeček. Táďa. Posílejte mi fakt jenom slizy. Nedám ti to za zlý, Táďo, ale spíš bych to fakt dělala jenom o tom slizu, aby to pak se nestalo z toho další pošta, jo. Každopádně stejně moc jako. Ne. Ježíš, tohle jsem vždycky chtěla, ale jako to si nedělám sem. Ale ne, neposílejte mi to, jo. Teď pořád budu dělat tohle. Já ve škole. Já doma. Jo. A mám tady Mixle Pixle a Bounty. Ještě tady je Chupa Chups. Děkuji, děkuji. Takže co je tady tohle první? Já se úplně bojím to zároveň otevřít. Já mám normálně pravý sliz. Pak jakože vyloženě legit. Hustý. Počkej, já se na to bojím šáhnout, ale. Jako co to voní? Mě to připomíná. Je. Yeah. Mě to připomíná nějaký. Lepkavý. Má to takhle být? To asi takhle nemá být, ne? Czech Slimes originál má vypadat jak moje logo. Aha. A má to být takovýhle? Že já jsem mu říkala, že tady mám celkem teplo, jestli to jako nějak neovlivní. A bojím se, že to trochu ovlivnilo, protože podívejte. To asi není normální, ne? To asi není moc dobrý, ne? Sakra. Lidi, mně přijde, že takhle to asi být nemělo, protože popravdě já to moc nemůžu jakoby dostat s rukou. Nevím, prostě to vypadá takhle a moc jako slis mi to nepřipadá, ale lidi, já se musím jít umýt ruce, já to musím zkusit smýt. Umyla jsem to nějakým způsobem. Super, bojím otevřít další, ale doufám, že ostatní budou v pohodě, no. Tady to je Fanta, jinak on má fakt dobrý slizy, jo, tak to vypadá, jak kdybych mi dělal úplně špatnou reklamu, ale fakt jinak je má dobrý. Já nevím proč to, co se s tím stalo. Ať to funguje. Já chci nějaký slizy hezký. Hele, ale to je všechno takový. Taky se to takhle přesně táhne jako to minulý. Já se toho bojím. No ale musím to zkusit, jo. To je hustý, jak to má i ty vůně. Jdu to zkusit. Tohle už je lepší. Koukejte.
Ale že by, ale ze spoda je to blbý. Ze spoda je to stejný úplně. Ty kuličky to drží, že fakt to není jako takový, ale ze spoda tady tohle se nějak roztálo úplně. Jako tohle by bylo fakt dobrý, ale každopádně jinak to funguje, podívejte. Jinak je to fakt sranda. Jinak podívejte, ježiš, ty kuličky jsou fakt na tom nejlepší, já nevím, mě se ty kuličky strašně líbí. Třeba se to spraví nějakým způsobem. Škoda, je to fakt škoda, že se to takhle stalo. Jako to je mlíkový nějaký, jo. Oni mají takový názvy. Já se bojím. Ne, to je přesně ono. To je přesně ono. Koukejte se na to. Já to nechci brát do ruky, protože se mi to takhle přímo přilepí. Ale že by? Já se toho bojím. Halo. Já se bojím slizu, chápete to? Že by to bylo dobrý? Já nevím. Zkusíme to? Už je taký lepší, ale pořád... Já nevím, má to takhle být? Nemá to třeba fakt takhle být? Je pryč. Hrozně se to lepí. To je ono, že se to lepí. Koukejte. Dá se to odlepit, ale když už to máte prostě na obou prstech, tak vůbec to nejde, no. Každopádně takhle, no. OK. A jako jde to, ono postupem jako by se to mohlo vrátit do té podoby, který to bylo, ale ne, já si to musím jít umýt. Jo, to mě fakt štve normálně, jen už kvůli tomu, že chudák Táďa, jo, prostě to posílá takhle a potom se s tím stane tohleto. Potom, co jsem dotočila tady tohle video, jsem napsala Táďovi a ten mi řekl, jestli jsem tam dala ten aktivátor, což jsem samozřejmě neudělala, protože jsme se nějak nerozuměli, já jsem pochopila, že je to právě na tu výrobu ten aktivátor, ale asi ne, takže jsem dotočila tady tuhle scénku, že prostě to zkusím s tím aktivátorem a stejně, jak můžete vidět, tak to moc nefungovalo, takže opravdu nevím, čím to bylo. Možná, že fakt tím teplem, nevím, můžete mi napsat dolů do komentářů, co si o tom myslíte vy, každopádně mě to fakt mrzí, Táďo. A co uvidíte dál, tak jsem to ještě nevěděla s tím aktivátorem, takže to berte v potaz, prosím. Tak, a oni jsou fakt hezký, ale to je pořád to samý. Co kdybych na to šel jen tímhle? No počkejte. To stejný, koukejte. To je prostě úplně to stejný. Já na to nechci už šát, protože to nejde potom dostat z těch rukou. Ale ono by to bylo tak dobrý. Ale prostě. Já úplně fakt nechci na to šánout vůbec. Koukejte, já na to budu šát tímhletím víčkem. Jo, konzistence dobrá. Fakt takhle to vypadá dobře, jo, ale pak se to strašně lepí. Já nevím, čím to je. A já jsem to neměla ani u ničeho zase tak horkýho. Prostě v pokoji mám teplo, že jo. Já to nemůžu, je mi jinak zima, když bych tady neměla. Ale fakt tohle ne. Nejde to prostě odlepit. Ne, přestám mi na to nervy. A mě naštve prostě sliz, ale podívejte, to prostě nejde. Jdi pryč, ne. Dobrý, jdeme s tím dál. Cože to bylo za sliz? Jahodovej milkshake. Ono by to bylo tak dobrý by to bylo. Jdeme dál, to mi dál teda nechce, jo. Bez urážky, Táďo, to není jako tebou, ale prostě mě úplně leze na nervy, když se mi takhle něco... Přilepí k ruce. Ježiš, já se bojím. Tady to je Oreo kousky. Jo, paráda. Juhu. Ne, proč se to takhle táhne? Netahej se, opovaž se. Tady to už je jako lepší. Hele, že by? Hele, už je to lepší. Ty, co byly do lejc, mně přijdou lepší. Jako, dobře, tak není to úplně jako top, jo, ale... Dobře, tak není to to vůbec. Ale přišlo mi to už lepší, o trošku aspoň. Pozor, tohle je operace, akce. Proč mi to nejde vzít? Ježišmar, ne! Ne, ten kapesníček se tam přilepil. Nelep se tam. Tady je bordel. Tak jo, co je tady tohle? Demetková soda pop. Jsou tam prostě takový krásný kousky. A i tady, takhle to vypadá prostě strašně boží. Ale když to pak otevřete, tak jako... Proč? Aha, nám to dělá třeba v rukavicích. Tady bych to vzala v rukavicích, myslím, že by se to spravilo. Tady tyhle kousky a drží na tom něco, jiný materiál, než jenom celkově jen ten sliz. Tak se na to celkem šahat dá, ale potom tohle. Ale tady ne. Tady ne! Tady už je ten sliz! Prosím, nech toho. Nehleb se na mě. Už je to nadějný, prosím. Ježiš, tohle je tak skvělý, proč to nefunguje? Já si s tím normálně v pohodě hrát. Není to jako ty předchozí, ježišky Mariana. A už jsem, už jsem se zekla. Sakra. Hele, počkat, jde to líp s rukou. Jo, tak tenhle je zatím můj nejoblíbenější. No, tak já lidi nevím, co dělám špatně. Co se s tím za tu cestu stalo? Tou cestou, tím směrem, prý bych se dávno měl dát. Jo. Hele, jo. Slizy. Už mě to nebaví tě takhle dostávat z ruky, můžeš jít?
voda je taková, že prostě to celý nesmeje. Ale ten je víc zabalený. Co kdyby tenhle ten byl z nich nejlepší, že je hodně zabalený a že se nějak k němu, že nějak ho to teplo neovlivnilo. Jo, přemýšlím teda úplně blbě, si stejně myslím, ale... Vždycky leknu. Hej! Ježišmarja. Hele, nebudeš se lepit? Šš, ale lepíš. Hele, žeby? To je hustý. Co to, já to chci sníst? Podívejte, tak abych se s tím měla hrát, ale tohle by to zaručeně dělat nemělo. Ježiš, já jsem jak Spider-Man! Já si připadám jak Spider-Man! Lidi, pomoc! Tý ruky to nejde, nejde to z ní. Já jsem si myslela, že už to půjde líp, hele, ale možná? Co mám dělat? A sakra, je to špatný. Ne, ježiši, já se fakt s tím slizem bavím, jak kdyby to byla moje kamarádka třeba. Ne, fakt jako lidi, tohle to je hodně špatný. Já jsem jak v pasti. Já se fakt snažím. Fakt se snažím. Ach jo, táďo, to mi úplně mrzí, že takhle se s tím dal práci a ono potom, když se to takhle přepravovalo, a, nebo možná tady se to pokazilo. Já se nemůžu ani podrbat na nose. Tady tohle jinak bylo. Karamelový latte. Ježiš, to je skvělý. Tady tohle je úplně bez ničeho. Nějaká rose. To určitě nemá, ne? Takhle to fungovat. Že teď mi napíšete, ale takhle funguje sliz. A řeknu, cože? Ale já si myslím, že takhle se lepit nemá. Hele, já se ho vždycky bojím. Tak ho jakoby proskoumám. Funguješ? Nebo ne, já se tě bojím. Pak jako malinko na to šánu a nelepí se to tolik, jo? Nelepí, nelepí se to, Ani, umíš fakt dobře mluvit. Hele, ale já jako budu mít teď ve vlasech sliz, protože já si furčám do vlasů. No tak jo, no. Mně se líbí, jak úplně ale ty slizy voní, jakože jak do toho dávají nějaký ty. To je hustý prostě, to se mi fakt líbí. Lidi, ale já nevím, jestli mám dělat takovouhle sérii, když to potom takhle dopadá. Já si myslela, že to bude takový jako, že udělám tohle, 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 jak to dělají. Není to tak hrozný, ale... Jak to dělá ten zvuk? Má to dělat lepší zvuk? Já si dělám na ty videa, jak to tam takhle než... je to slyšet. A tohleto, to určitě nedělá. Hele, táďo, ber to pozitivně, já aspoň sranda, aspoň se s tím takhle pohraju. Protože já vím, že teď tě to určitě mrzí, ale fakt nemusíte to mrzet. Podpořte všichni Tadeáše v komentářích, že je fakt dobrý slizovej tvůrce, nebo jak se jim říká. Pošte ho v komentářích, napište hashtag máme tě rádi Tadeáši. Napište mu to, a tě rád. Tutti frutti mlíko, ne. Mlíko už jsem tady měla, to bylo to špatný, že jo? Ale jsou tam ty kuličky, Podívejte, to mlíko. Tady je napsaný vždycky glosy a to je jako, že se to leskne, ne? Nebo já nevím. Jako tohle to je fakt dobrý s těma kuličkama, já bych si s tím fakt tak chtěla moc hrát. Ale nic, kašleme na to, že je to takovýhle, budu si s tím stejně jako takhle hrát, jo? Mě by zajímalo, já vždycky žiju, že kulička bych je snědla nebo něco. To vypadá prostě jak jídlo. Ale to je hrozně nebezpečné, jsem si teď jako uvědomila. Vemte si, že by prostě to někdo třeba chtěl sníst a třeba by to sněd a prostě se mu něco stalo. Hlavně tohle fakt nedějte. Ale koukejte, prostě ty kuličky, to je jak jídlo. To je prostě jídlo, vám říkám, já to sním. Já to možná sním. Možná, že se neudržím a sním to, až budu mít hlad. Ale nemělo by se to, jo. Samozřejmě si dělám sendvič, prosím vás, jo, abyste zase napsali komentáři. A ne, ale to se nejí. A jo. Prostě tutti frutti, snědla bych ty kuličky. A mlíko bych úplně odstranila, mlíko mě štve. Já už mám teda barevný ruce od toho, několika barevný takzvaně. Paráda, pak si je umyju. Nebojte se, pak si je umyju. Máme tenhle modrej. Tohle je blue sky, to je modrá obloha. Hele, to je jiný. Jako stejně se to celkem lepí, můžete vidět. Ale to je jiná hmota. Hustý, co to je? Jo, to je máslo. A ono to fakt i je cítit. A teď se to nelepí. Prosím, ne. To budem vyndávat, tak to radši vyndávám takhle. Jako je to lepší už, jo? Je. Yeah. Dobře, tak asi ne. Já mám tady nějaký slit a mám pár slepenou ruku, že už si nemůžu ani hejbat. Já si připadám jak Spider-Man, normálně, ale to je na druhou stranu dobrý. Jo, pokud jste někdy chtěli být Spider-Man, tak můžete ty ode mě tenhle slit vzít. A jo, protože tady jinak takovýhle slizy nedělá, jo. Modrá obloha je skvělá. Víte, co se mi líbí, když to fakt takhle lidi jako pojmenovávají nějak jako kreativně, že prostě mě by to ani nenapadlo takhle jako to pojmenovat zrovna modrá obloha a zní to tak jako cute, tak prostě roztomile. Máme tady poslední sliz. Fakt poslední, nekecám má fakt poslední. Fakt si nedělám srandu, poslední. A tady nic není napsaný. Oh, hele, ty jsi tam nic nenapsal, takže to je nějaký překvapení, není to nějaký můj sliz. Když máš svůj, tak já budu mít můj taky nějaký speciální. Asi to jsou ty nerds. Hustý. To jsou takový ty anglický nebo americký sladkosti. Hele. Já
vám říkám, že bych ty kuličky snědla. Hele, podívejte na něj, ten se toho nebojí. Každopádně, pokud ještě nemáte můj merch, koukněte se do popisu videa, tam máte hned ten první odkaz, na ten si kliknete. Prodávají se náramky, mikiny, trička, popsokety, prostě úplně skoro všechno. Pak se tam koukněte a můžete se přidat k Olines a pak mě označit na Instagramu, až to budete mít a já vám to lajknu, komentu, pošlu srdíčka, všechno. Hele, nevím, jestli byl můj sen být úplně Spider-Man, ale je to skvělý. Každopádně dneska zdravím tady tohle Olinera nebo Olinerku za to, že má zaplý moje notifikace, moc ti za to děkuju a pokud chceš ty, abych tě příštím videu pozdravila, tak pokud máš u mě odběr, máš tam takový ten zvoneček, ten si zapneš a napíšeš do komentářů hotovo a třeba nějakou krásnou zprávu k tomu. Každopádně já ti ještě jednou moc děkuju, Táďo, za tady tyhle všechny slizy. Takže to by bylo pro tady to video všechno, pokud se vám líbilo, nezapomeňte hodit like, odběr, komentář a můžete sdílet tady tohle video. Mějte se nádherně, krásně, užívejte si dne a uvidíme se zase příští čtvrtek ve 13.30. Tužka lidi.